a tam napsat nějaký i? Můžeš, no. Jsem právě natočit, jakože ho měl podepsaný, aby mohl tím vrátil. Proč mi mluvit díky, když to je jeho, vole? Můžu tady nechat desítku za práci, ty vole, já nic nevím. Dáme na rozvoj krátce. První díl vlastně z dumpipu. Začínáme webendem, aby tam měl nějaký rozbíratelný spoj. Pak bude dál tuka, uhyby, pičoviny, chodinka. Nakonec tlumič. To? Tak za 8 hodin. Co je? Co je? Co je? Byl takový koukat z kapoty, jo? Traktor, 1.8 ventil na kole. Proč to neděláme z kapoty, ty bo? Čemu se směješ? Jak to jo? To dobrý díky, ne, jo? Jo, super. Tu kokodinu máme povodovanou. Teď se mluvím zprostě. Tím to sundáme, já dovolím ten webem z té druhé strany. V tom budeme pokračovat. Dáme silen blok, aby nám to drželo, tady ten díl. Pojedeme přes nápravnici k myči. Vlastně nás čeká ještě jeden web. Mě pěkný horkou. Tyhle, tady se vaří, tady se fotí. Kubo, co si o tom myslíš? Rozumím z toho druhý oči, ale to dělá jako dobře, no. Já to teda rozumím. To je, jako je to hezký, no. Povedl jsem to. Ty ruky nejsou hezky, to neumím. Toč to do prdele. Toč to do prdele. Nám jeho navří. Umíš ty, vole, kaš. Kine, co si o tom myslíš? Devil. Pěkný to máš, Patriku. Jak se vás vývole každý, když mu tráš do ruky. Tyhle, kolik je vidí potřeba na jeden vejfuk? Líbí se mi, jaký je tady obecenstvo. No já by jen za D, ale ten zbytek, co tady odtekl, mám serie. Co, Patrik, udělal jsi to dobře? Tu ukáže čas, vol. No jistě, vole. No jistě! Ty to dobře, Peťo. Už máš nový Instagram, viď? Jo. Vr 6. Vršet. Ty máš vršet Instagram, si máš prdel, si to píči, do teď jsi s jedna devítkou, ty vole. Já mám asi změnit Instagram na Stroker S3 Patrick. Myslíš, že dá tam natočí, až to budem počítat, Hucinovi? To je zabije, vole. Hele, musíš si k tomu připočítat, že jsem dneska neviděl děti, vole. Grobí!